Ahoj, mrkneme se na vybití revolveru. Je to podstatně snazší než setříček pistolí, ale pořád myslíme na to, že potřebujeme dodržovat ty 2+4 body. Oni sice všechny nepřijdou v potaz, ale myslím na to, fixujeme si to. Bude to opravdu jednodušší. Jednička každopádně platí. Chytím zbraň s prstem mimo spoušť. Dvojka, mířím do bezpečného prostoru. Nemám zásobník, nemám jak zkontrolovat komoru a šachtu v tuto chvíli, tudíž, že šachta ani není, vyhodím ven válec, vidím, že v komoře nic není, vidím, že ani ve válcích nic není, revolver je vybitý, mohu ho odložit, mám splněno. To je celé. Kde se mi to u revolveru může pokazit? Dával bych si fakt pozor, kam ho odkládám, protože pokud dám na válec a blbě mi zacvakne, mám ho znovu ve stavu nabitém, protože válec je tam, kde má být, když je připraven ke střelbě. Pozor na to. Další věc, na kterou si dejte pozor, ale v podstatě by se vám to ani nemělo stát, je, že pokud ten revolver bude natažený, válec nepůjde uvolnit. Nicméně to by se víceméně stát nemělo, ale pokud v tomto stavu bude revolver nachystán ze strany komisaře, vy ho nejdřív musíte dostat do stavu vybito. Tudíž bezpečný prostor, prst mimo spoušť, to všechno platí a přidržením palce a zmáčknutím spouště uvolníte bicí mechanismus a potom už půjde válec vyhodit. Na tom se nechte nachytat a opět pokládám na správnou stranu. Věřím, že revolver vybít nebude žádný problém, nicméně platí zde co všude jinde. Pokud budete chtít od nás potřebovat pomoc, dohled, mrknout se na to, ať už jste na vši kurzi jste nebo nejste, přijďte, jste vítáni, zavolejte, napište cokoliv, dáme to dohromady.